Do toho utkání nestoupili dobře, ale za celkový ten projev v tom zápase já musím těm klukům poděkovat, protože se tam trošku v určitých fázích projevila ta hokejovost soupeře, ale bohužel my jsme tam v těch gólových situacích to trošku ulehčili, protože vlastně z těch prvních 3 gólů, neberu ten do prázdné brány, tak z prvních 3 gólů 2 byli dotlačený 20-30 cm z brankoviště, kdy tam náš hráč u soupeře byl a vlastně druhému gólu předcházela chyba na mantinelu, kdy jsme to nedostali ven a ještě jim to rukou přistrčíme, vlastně, kdy je tam volná hromada před bránou. Jo. Takže v těchto fázích, v těchto situacích, říkám, jsme to trošku soupeři ulehčili, ale znovu musím opakovat, těm klukům patří dík za to, co předvedli, co se týče bojovnosti a nasazení, protože prostě dali to tam. Bohužel se to neprojevilo výsledkově, ale myslím si, že jim není co vytknout. Dneska bude větší prostor novináře, co ptejte? Kapák Opřivy za 4 zápasy 2krát hřebejk, vysoký trest, budete to jednou